Dobrý den. Dnes se dozvíte, jak se Petr Pavel postavil k valorizaci důchodů, co na to říká ANO a co by měl dělat správný prezident. Tohle jsou události Luďka Staňka bez Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Ještě jednou dobrý den a vítejte u událostí Luďka Staňka, kde celý tento týden Luděk není. V části Prahy jsou totiž jarní prázdniny a Luděk je jako každý rok tráví daňově odečitatelným rozdáváním zmrzliny bezprizorným dětem. A my už radši jdeme na krátký přehled zpráv. Pražský magistrát zakázal zaměstnancům používat TikTok na služebních zařízeních. Ano. Pražská radnice se chce co nejvíc vzdálit Číně a proto bude svým zaměstnancům taky kontrolovat telefony. Odinstalování aplikace TikTok bude prý pro všechny zaměstnance povinné. S bezpečností to ale vůbec nesouvisí. Hlavním důvodem je, aby už nikdo nemusel koukat na to, co se tam dělo v posledních letech. Slavná otíková lávka se dočká rekonstrukce, protože my, obyvatelé sídliš, si také zasloužíme příjemné prostředí. Já bych tam možná pro jistotu nechal zrušit celý internet. Moskva považuje incident s americkým dronem za provokaci. Vinu odmítá. Ano. Vypadá to, že nacismus je nutné potírat už i na nebi, protože včera odpoledne ruská stíhačka sundala americký dron. Rusko to ale považuje za provokaci a já to chápu. Ten dron si o to určitě sám říkal a Bůh ví, co měl vůbec na sobě. Mně už vlastně ten poslední rok dává smysl. Kdyby všechny ty ukrajinské školky a nemocnice neprovokovaly, tak tady ještě mohly být. Jsem 100% rusofil, pochlubil se Moskvě Segal. Stevenu Segalovi se podařila věc, která až doteď byla považována za nemožnou. Do světa vypustil ještě větší kravinu, než je černý Úsvit. Ale Segalův dlouhodobý obrat k Putinově režimu je podle něho samotného pochopitelný, protože jeho otec byl Rus. Mimochodem, on byl Segalův táta, kromě Rusa taky Žid, takže by byl na synka určitě hrozně pyšný, jak se jim podporovaný režim ohání nacismem. Ale na druhou stranu je to asi dobře. Čím víc času tráví Steven Segal papouškováním ruské propagandy, tím míň mu toho času zbývá na filmy, kde kopem z otočky rozdrtí třeba ponorku. Podpisy. Každý ho má, někomu jdou líp, někomu hůř a někomu dělá problém i normální písmo. Ale o jednom konkrétním podpisu na jednom konkrétním papíře se teď mluví opravdu hodně. Petr Pavel dnes oznámí, jak bude postupovat ohledně zákona na snížení červnové valorizace starobních důchodů. Dopoledne se ohledně návrhu setká se zástupci opozičního hnutí ANO. Vládní návrh už schválila poslanecká sněmovna i senát. Teď se čeká jen na podpis hlavy státu. Ano, debata o valorizaci dosáhla konce a čekalo se jenom na to, jestli to posvětí nový prezident. Postoj k valorizaci penzí je jeden z největších testů pro Petra Pavla, možná za celý letošní rok. A je fakt, že je to dost brzo po inauguraci, ale samotný prezident říkal, že nemá zájem o tradičních prvních 100 dní hájení. Což v podstatě znamená, že na prezidenta typicky zbytek politické scény tak nějak hodnější, aby se v tom naučil chodit. Ale jako je divné, že o to zájem nemá, protože hrozně pěkně by to navázalo na posledních 100 dní hajání. Dneska se mělo konečně rozhodnout o tom, jestli Pavel zákon podepíše nebo vetuje. A lidí, kteří se ho snažili přesvědčit tak nebo tak, je opravdu hodně. Přesvědčit nového prezidenta, aby zákon nepodepisoval, chtějí zástupci hnutí ANO. Na zítřek s ním kvůli tomu mají domluvené setkání. Petr Pavel už dříve řekl, že předpokládá, že by stanovisko mohl dát krátce po tomto jednání. Očekávám a vyzývám prezidenta Petra Pavla, aby vetoval ten škodlivý a asociální zákon Fialovy vlády. Věřím jenom, že ty argumenty, které jsme my sdělili a které kvůli kterým jsme provedli tuto úpravu, která prošla jak poslaneckou sněmovnou, tak senátem, takže jsou dostatečně silné. Petra Pavla se o svojí pravdě snaží přesvědčit ANO, vládní koalice, ale taky bojovník za všechno, co dobře zní, Tomio Okamura. A takhle brzo tuhle situaci prezidentovi fakt nejde moc závidět, protože buď to nepodepíše a bude spolu zodpovědný za kolaps veřejných financí, anebo to počkrábne a okamžitě si to rozhasí u třetiny národa. Já upřímně nevím, jestli je to spíš Sofína volba, nebo spíš Matrix PP. Petr Pavel ale dlouho říkal, že konečné rozhodnutí udělá až potom, co všechny ty různé názory pořádně vyslechne. V tomto případě je tady tolik naprosto legitimních výhrad, že to rozhodnutí nemůže být 100-0, ale prostě bude to někde kolem té padesátky. Dělá si srandu?
Sejít se s opozicí s tím, že má relevantní námitky a navrhnout kompromis? Teď on má říct, že je mu opozice úplně uprdele, protože je to banda lůzrů, která neumí ani vyhrát volby. A pak z nich udělat kretény před kamerama. Ale Pavel tady dělá nové pořádky, takže se dneska opravdu sešel s vyjednávacím Dream Teamem, alias Alenou Schillerovou a Karlem Havlíčkem. A to dává smysl. Nejenom, že je ANO tou největší opoziční silou, ale třeba Andrej Babiš se s důchodci fotí častěji než s vlastní rodinou. Ale je pravda, že paní Miladě to dnes moc sluší. Ono fakt není moc hlasitějších bojovníků za důchodce než hnutí ANO. Třeba Schillerová mluví o seniorech doslova každý den. Jako třeba v tomhle videu, které natočila během vyhazování bezdomovců z městských lavíček. Tak jsme se dnes snažili prosadit zmrazení platů politiků. Když vládě pětikoalici nevadí hanebný zákon, který bere našim důchodcům v průměru 7 000 korun letos z dopady do příštího roku, tak proč by ústavním činitelům měli růst platy v průměru o 11 000 měsíčně? Některým vysokým funkcím dokonce o více. Máš pravdu, Aluš. Ta vládní buržoazie vůbec netuší, jak se žije normálnímu člověku. Ale když bývalá ministryně zrovna neposedává v bytu u Pařížské ulice za státní peníze, tak se rve za dobro národa jako lvice zasažena oblbovací šipkou. No a u Karla Havlíčka už ta porucha osobnosti došla do takové fáze, že na Instagramu srovnává ceny toaleťáku. Když jsem nedávno porovnával cenu Fialova a Babišova leča, pětikoalice vzkázala lidem, že jen idiot si vaří lečo v zimě. Tak jsem zvědavý, co vzkážou nyní. Podle mě pořád to, že jsi idiot, ale to vyloženě střílím od boku. Ale je pravda, že s tím toaleťákem je to celkem paradoxní. Mně třeba přijde, že za minulé vlády toho bylo nutné utírat pořád o něco víc. Každopádně je nutné uznat, že spousta připomínek opozice k valorizaci je relevantních. A i postoj spousty důchodců je absolutně pochopitelný. Hodně z nich šetření rozumí, ale zároveň prostě potřebují nějak vyjít. Ale ať už by se Pavel rozhodl jakkoliv, tak to prostě bude bolet. A opozice se to na něho tak trochu snaží hodit a zase z něho udělat loutku vlády. A i on ví, že tohle mu na popularitě určitě nepřidá. Já si myslím, že jakékoliv rozhodnutí, zvlášť takhle složité věci udělám, tak vlastně z pohledu mnoha lidí bude vnímáno jako špatné. Ale to je asi přirozená věc. Ale ke dnešnímu rozhodnutí mu měla pomoct už zmíněná schůzka se zástupci opozice. Tak se pojďme podívat, jak to šlo. A Karel Havlíček začal úplně stejnou větou jako potom, co na něho Babiš hodinu vříská, že většího delta samce v životě neviděl. Můžeme už mluvit, nebo čekáte na nějaký... Tak dobře, já třeba začnu teď. Jednání bylo velmi konstruktivní. Musím říct, že jsme panu prezidentovi sdělili velmi v detailu všechny argumenty ekonomického charakteru, sociálního charakteru, ale i toho ústavně právního charakteru. Pochopitelně jsme zdůraznili tu věc, že i když se můžeme přijít na různých úrovních o těch ekonomických parametrech, tak bychom měli respektovat ústavu. Tak to je hezký. Hlavně ta ústava. A v souvislosti s tím přišla jedna půlka současného dvojvládí ANO s několika hrozně zajímavými nápady. Podle mého názoru by prezident měl méně posuzovat, jestli to je více či méně výhodné pro důchodce, ale posuzovat to z toho úhlu ústavně právního. Fakt? Prezident by měl řešit soulad s ústavou? Nedělá tohle, já nevím, jako teď fakt vařím z vody, jo? Třeba ústavní soud? Já vím, že zrovna Havlíček je zvyklý, že všichni dělají úplně všechno, ale tohle není úplně role pro prezidenta. Prezident je tady od toho, aby se po něm jmenovali síry a aby čas od času popřel globální oteplování. Já fakt nevím, ještě pár takových nápadů a ústavní soudci nebudou mít co žrát. Každopádně argumentů už prezident slyšel dost, tak se pojďme podívat, jak se nakonec rozhodl. Proto jsem se rozhodl následovně. Zákon snižující valorizaci penzí jsem se rozhodl podepsat. Mám však stále pochybnosti o tom, zda není v rozporu s ústavou. Proto jsem přesvědčen, že je naprosto nezbytné, aby tento zákon přezkoumal ústavní soud. No a je to tady. Takže teď to půjde k tomu ústavnímu soudu a ten konečný výsledek bude až pak. Ale mně osobně je to asi stejně jedno. Mně 26 a mojí největší šancí na důstojné stáří je hodně rychlý vstup do klubu 27. Takže ústavnímu soudu přeju hodně štěstí a Petru Pavlovi zdravá kolena, až si půjde do sklepa pro preference.
A přátelé, teď tady máme ještě sekci, na kterou jste někteří z vás určitě čekali, protože opět je tady s náma komentárium. A pojďme se podívat, co jste si pro nás dneska připravili. Václav Dušek. Je hezké, že pan Staněk dává prostor a práci ubohým árijcům, kteří by jinak byli na ulici. Přesně díky, Václave, já jsem rád, že konečně se někdo zastal bílých heterosexuálních mužů v Evropě. Je to těžké na tom pracovním trhu a já jsem rád, že zrovna Luděk dává lidem, jako jsem já, prostě šanci. No name. Lepší než normálně. Už tam toho uřvaného tlusťocha nepouštějte. No abych pravdu řekl, tak já absolutně nevím, o kom tady no name mluví, protože my tady žádný uřvaný tlusťochy nezaměstnáváme, to je napsané v pracovní smlouvě. A já jenom teda můžu říct, jestli narážíš na Luďka Staňka, tak Luděk Staněk uřvaný tlusťoch není. Já ho teda označuji jako BBL, Big Beautiful Luděk, takže dost mi to vadí tady ten komentář a předávám na HR. Stanis VRS. Stanis VRS, já si myslím, že vždy, jak tuhle sračku dotočíte, tak si tam v redakci všichni vyhoníte nad fotkou pávka do kříže. Je to tak? Ne, to jsme dělali, když to dělal Klaus, ale co je tam Pavel, tak máme novou taktiku, protože my tady fotku Pavla máme, dokonce její s podpisem, nevím, jestli to je vidět, ale je tam podpis. On teda, to není podpis prezidenta Pavla, ale Luďka, nevím, proč to dělá, on se podepisuje na fotky celebrit, má nějakou uchylku na to, ale od doby, co to dělá Pavel, tak vždycky, když dotočíme díl, tak se kolektivně líbáme u té fotky a přemýšlíme nad liberální demokracií. A ještě tady máme příjemné překvapení pro ty z vás, kteří nemají prachy na OnlyFans, protože dosáhli jste dalšího milníku v počtu odběratelů, takže jsme odkryli minimálně jedno, ale spíš víc políček a už je to jenom nějakých 4-5 tisíc odběratelů k tomu, abyste si naplnili váš největší životní sen za poslední měsíce. Takže děkujeme, že jste nás odebírali. Pošlete to i kamarádům, pokud máte uchylnýho tátu, tak i jemu. A děkujeme za odběr.